Vítám vás u dnešního videa. Dnes to nebude o mobilních telefonech, protože společnost Xiaomi vyrábí i jiné produkty. Jsou jimi například chytré spotřebiče do domácnosti. Jedním takovým chytrým spotřebičem je právě tento chytrý tyčový vysavač, který má jméno Xiaomi Mi Vacuum Cleaner G10. Má spousty funkcí, má obrovský výkon a je to velký pomocník pro vaše domácí práce. Pojďme si dneska představit, co všechno dokáže. Pojďme si společně představit tohoto nového pomocníka, který, věřím, již brzy bude ve vaší domácnosti. Jedná se tedy o tyčový vysavač společnosti Xiaomi. Důležitá čísla, která vás mohou zajímat. Jedná se o digitální motor, který má až 125 000 otáček za minutu. Sací výkon je 150 W. Má 4 různé programy, které automaticky rozpozná a pomáhá vám právě ideálně vysávat. Co dále zde máte? Krom toho, že je to klasický vysavač, tak zde můžete připojit například i mop, tedy nemusíte ho mít jenom na koberce, ale můžete ho mít na různé druhy podlahy, kde jenom nasadíte mop a rovnou i stíráte. Další funkce, kterou zvládá a další příslušenství, které máte rovnou v krabici, tak se jedná o zde přítomný. Vypadá to něco jako kartáč a slouží to právě k tomu, že když máte například notebook a máte tam spoustu nepořádků v klávesnici, tak si zapojíte toto příslušenství a vysáváte vlastně tu klávesnici. Je to úplně jednoduché a výborné. Zde máme další typ příslušenství. To slouží k tomu, když potřebujete vysát například těžko dostupné záhyby v sedačce, tak právě nasadíte tento nástavec a úplně jednoduše se tam dostanete a vysajete ten nepořádek, který se tam nachází. A poslední, tak samozřejmě, abyste nemuseli používat stále celou tu konstrukci toho tyčového vysavače, tak stačí, když si zde odendáte tuto část, nasadíte si zde tuto menší část, tento nástavec, a můžete pouze v ruce vysávat například něco v ložnici, na peřinách, na polštáři a máte to daleko jednodušší a pohodlnější. Já nyní tedy využiju celou jeho velikost, tak jak je nyní sestavený. To znamená, jak jsem říkal, digitální motor, který má maximální hlučnost 79 decibelů, což mi přijde opravdu výborný údaj. Následně stačí jenom takto jednoduše rozebrat. V ruce mám pak potom tuto část, na kterou si právě nasadím například toto a půjdu na sedačky. Uvidíme, co všechno s tím dokážu. Než začnu vysávat, tak rychlá rekapitulace. Je krásně přenosný, je lehký, objem nádržky je 0,6 litru, takže se tam vejde opravdu hodně nečistoty. A co se týká základních čísel, digitální motor, který má až 125 000 otáček za minutu a sací výkon je 150 W, což znamená, že oproti minulé řadě tohoto vysavače ten výkon vzrostl až o 25%. Pojďme si teda teďka přímo ukázat, jak to vypadá, když s ním budu vysávat. Mám zde režim auto, high power a eco. Auto znamená, že když to takto nastavíte, tak vysavač rozpozná, co zrovna děláte a podle toho si nastaví všechny parametry, které potřebuje. High power, tam je to myslím jasné. Když máte high power, tak je tam prostě maximální výkon, jaký potřebujete. A eco, to je právě opak. Dlouhá výdrž baterie, ale nižší výkon. G10 má 5stupňovou filtraci, která filtruje až 99,97% nečistot. Má navíc 12 cyklónových filtračních systémů. Co je skvělý, je její odnímatelný koš a omyvatelné HEPA komponenty. Dnes jsme tedy vysávali, dnes jsme mopovali, dnes jsme si čistili klávesnici, dnes jsme se podívali do záhybů našich sedaček a dnes jsme čistili i nějaký menší prostory. To je nový, výborný, výkonný, tyčový vysavač od společnosti Xiaomi. Děkuju, že jste se dívali a někdy zas na viděnou.